Vítejte v mém dalším PvP videu s komentářem. Bude to hodně krutej nářez. Tak, speciální útok. Smutný. Jaj, tak to naštve. Tak jdeme na to. Wow. Hodně smutná odměna. To se mi moc nelíbí, takovýhle odměny. Jsi nějaký hlupáček. Tak, druhý kolo. Opět ho začnu speciálním útokem. Proč ne? Tak, tady je u Anubis. Wow, speciální útok zase selhal. Hodně dobrý. Takový dračí šipky, ty to hodně rozdávají. Umři. Tak co? Wow, tak smutný, no to mě pose. To je smutný. Takže zahájím speciální útoky. Wow, já ho sejmu dračím kopím a bude to. Wow, zaběhnu rychle do banky. A co tam máme? Wow. Hodně smutný. To bych se s tou posral. Set jako svině.